Tady Petro, do který se výkopník, kde se nakládalo to uhlí a tady se je panatové. A tam se přejíždě, ale někde se přejíždě, tam bylo napsáno. Bez moste, takový moste. On se bude právě letos půjde. Je tam zelená? Je. Dobrý. Kdo je za to zpomíte? Kdo se platí za připravenost? Tak to je dobře. To včera, včera nefungovalo. Jo, a to jenom kvůli tomu, že je tady ředitel. Tak. Jo. Moc velice rádi za to. Pojedete zpátky dneska? Já se otočíme, na kanále jenom zpátky dneska. Ne, na půl hodiny jsme zpátky. Už se dají doma zpátky. Která to otevřený, to se nepouštěte. Traktor jede.